Thank you.
muy cosas comida. Parkuje 165 miniatur. Ja, Titanic, je to Titanic. Další loď, ta se ještě nepotopila. To je právě právě stůle.
Thank you.
Krás, tady jsme byli. Bylo to lanovkou, jsme i nahoru. Na vánočních trzích jsme tam byli. Jo, tam jsou ty hodiny, už je poznávám.